Dobré odpoledne, vítáme posluchače Radiožurnálu Českého rozhlasu Plus a také vás, kteří sledujete videopřenos na stránkách Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus a nebo na sociálních sítích. Jsme v Poděbradech, jsme v tomhle většinou klidném lázeňském městě na břehu Labe ve středních Čechách. Před komunálními volbami ale ten poklid trochu mizí, řekněme, že je tady politicky trochu dusno, což se odráží taky na ochotě zúčastnit nebo nezúčastnit se téhle předvolební debaty. My jsme pozvali zástupce všech kandidujících subjektů, někteří účast odmítli. O tom, co se děje v Poděbradech, jak se tady žije, zda město třeba využívá dostatečně svého unikátního lázeňského postavení, budou tedy debatovat představitelé těchto politických stran a hnutí, které v zápětí představíme. Dobrý poslech. Volby 2022. Debata lídrů v Poděbradech. Vítám tady v téhle hezké galerii Lucii Kurkovou z hnutí Žijeme pro Poděbrady. Dobrý den. Dobrý podvečer. Ladislav Langer z hnutí Volba pro Poděbrady. Dobré odpoledne z Poděbrad. Ivan Uhlíř, krásné Poděbrady. Dobrý den, dámy a pánové, ode mě. Petr Hercík pro občany Poděbrad. Dobré odpoledne. Dlužno dodat, že jsme zvali i tedy zbylé kandidující subjekty, Občanskou demokratickou stranu, hnutí Naše Poděbrady, nezávislí kandidáti Poděbrady a hnutí Přísaha, občanské hnutí Roberta Šlachty společně s Rozvoj prosperita města Poděbrady. Všichni se odmítli zúčastnit, někteří kvůli tomu, že se nechtěli vracet k některým výrokům dosavadního starosty. Z Přísahy nám napsali, že se nezúčastní také proto, že moderátor je podle nich podjatý, protože například se zde přítomným Ladislavem Langrem se zná. Není podjatý, ale zná se, před několika desítkami let společně studovali stejnou vysokou školu. Tolik na vysvětlenou. Když jsem říkal názvy těch vašich politických uskupení, první otázka je na snadě. Jak to chcete udělat, aby si vás občané nepletli? Lucie Kurková. Žijeme pro Poděbrady. Ano, já jsem z hnutí Žijeme pro Poděbrady. Myslím si, že Poděbrady máme v názvu všichni, protože všichni, jak tu sedíme, ty Poděbrady máme rádi, chceme se o ně starat a rozlišit se musíme nějakým způsobem programově, nebo třeba tím, že spolu chceme spolupracovat, pro ty Poděbrady společně něco udělat. To už záleží pak na voličích, jak si to přeberou. Jak by se chtěli odlišit od sebe Volba pro Poděbrady od ostatních Poděbrad, Ladislav Langer? Já si myslím, že odlišení je především, že jsme v malém městě, že se lidé navzájem znají. Druhá věc je, my máme jako město slogan, že jsme město našich srdcí, takže my vlastně celou naši grafiku směřujeme na to, že nabízíme své srdce. A třetí rozlišení je, že máme číslo 3. Rozumím. Jak tohle vysvětluje svým voličům Ivan Uhlíř z krásných Poděbrad? No, já si myslím to samé, že všichni máme naše město v srdcích, proto ho máme v názvu. A já třeba sám osobně jsem celý život Poděbraďák, narodil jsem se tady, strávil jsem tady celé mládí, založil jsem tady rodinu, prožil jsem tady svůj profesní život a v podstatě jsem strávil pět volebních období na radnici, takže mám k Poděbradu opravdu blízký vztah a nic jiného než Poděbrady jsem v názvu si nemohl dát. Rozumím. A stejná otázka pro Petra Hercíka, pro občany Poděbrad? Já myslím, že my jsme jedineční tím, že jsme koalicí stran, které by na celostátní úrovni asi nepříliš spolupracovali. Jsme koalicí stran Pirátské strany, strany zelených, České strany sociálně demokratické a Sdružení pro občany Poděbrad. A jde nám jenom o jedno, jde nám o dobro města. Děkuji za to, že jste se nám představili. Vítám tady v galerii Ludvíka Kuby, významného poděbradského rodáka, a taky vás, kteří jste si přišli poslechnout debatu kandidujících subjektů přímo sem a věřím, že vás bude zajímat. Dobrý podvečer. Jmenoval jsem Ludvíka Kubu. Kdybyste mi měl každý vyjmenovat jednu podle vás inspirativní proslulou osobnost Poděbrad, kdo by vám vytanul na mysli? Začnu u Petra Hercíka. Já myslím, že odpověď ode mě jednoduchá, Jiří z Poděbrad. Zapomněl jsem říct kromě Jiřího z Poděbrad, dobře. Ivan Uhlíř, krásné Poděbrady. Já si myslím, že všichni známe u nás Neumannovy sady, tak mi by napadl básník Neumann. Stanislav Kostka. Stanislav Kostka. Rozumím. Lucie Kurková.
Já bych si vzpomněla třeba na profesora Helicha, který založil muzeum a byl spoluzakládající člen lázní. Děkuju. A Ladislav Langer, volba pro Poděbrady? Já se podržím Ludvíka Kuby, protože myslím si, že po Jiřím z Poděbrad je to významná a nedoceněná osobnost, protože jenom pro zajímavost, v roce 1945 Ludvík Kuba patřil mezi 11 prvních laureátů titulu Národní umělec. A tehdy se ten titul ještě neuděloval za to, že byl někdo v nějaké straně, ale podle toho, že opravdu něco uměli. Než se začneme bavit o tom, co se to v Poděbradech v těch minulých dnech, týdnech a měsících dělo a co se tam děje, tak ještě jedna společná otázka pro všechny. Tentokrát začneme u Ivana Uhlíře. Co vás vede k tomu vstoupit i tentokrát do komunální politiky? Tak já jsem před těmi 4 lety si řekl, že komunální politice skončím a že už dál nechci pokračovat a předám tu službu městu někomu jinému. A po 4 letech, které už od té doby proběhly, tady stále žiji, mám oči otevřené, chodím po městě a vidím tady spoustu nedostatků, které mi nedají, abych svému městu ještě nechtěl být platný a něco pro ně udělat. Takže ta motivace je v tom, že si myslím, že těm svým krásným Poděbradům mám stále ještě co odvádět. Říká Ivan Uhlíř z hnutí Krásné Poděbrady. Tatáž otázka pro Petra Hercíka, pro občany Poděbrad. Já myslím, že moje odpověď bude podobná, nicméně já jsem v komunální politice nový a řekl jsem si, že už je na čase i v tomto věku pro město něco udělat. A samozřejmě inspirují mě moje děti a situace v Poděbradech, která není jenom otázkou posledních týdnů a měsíců, která tady nastala, mě samozřejmě tu moji vůli do té komunální politiky vstoupit jenom podpořila. Ladislav Langer, volba pro Poděbrady. Já jsem vstoupil do komunální politiky v roce 2010, neplánoval jsem to, ale byl to vlastně nějaký takový přirozený vývoj, protože do té doby jsem se 10 let věnoval nejrůznějším občanským aktivitám, ať už ve sportu nebo v kultuře, a když jsem viděl, jakým způsobem se některé věci rozhodují, jak se posunují nebo respektive neposunují, jak jsem říkal, zkusím to posunovat sám. A protože jsem poděbradský rodák, tak jsem říkal, kde jinde to posouvat, než právě v Poděbradech. Děkuju. Lucie Kurková, Žijeme pro Poděbrady. Tak já jsem v komunální politice také nováček a v podstatě moje rozhodnutí vzešlo z toho, že když jsem nastoupila po mateřské dovolené do práce, nastoupila jsem na radnici, která byla lidská, byla otevřená veřejnosti, chtěla řešit problémy, navíc uměla získávat peníze pro investiční akce, uměla posouvat Poděbrady dopředu. A když se podívám na radnici teď, tak je mi z toho smutno, protože lidskost vystřídala arogance, ochotu komunikovat s veřejností, vystřídala neochota komunikace, což bohužel dokládá i nepřítomnost vedení města zde na této debatě. A já bych strašně ráda pro to něco udělala, aby se ta radnice vrátila tam, kde byla. A o ženách se říká, že jsou tolerantnější, že jsou ochotnější k nějakému kompromisu a k dohodě. A to jsou vlastnosti, které vedení radnice zatraceně chybí. A já bych do komunální politiky tyhle vlastnosti chtěla vrátit. Děkuju. Za normálních okolností bych řekl, nekritizujte vaše politické oponenty, kteří nejsou přítomni, ale já zdůrazňuji, že opravdu jsme zvali všech 8 kandidujících subjektů. Zaznamenali jsme to, že radní za sdružení Naše Poděbrady, pan Kaninský, pověřil prý soukromého detektiva, aby zjišťoval údaje o kandidátech ze 2 opozičních sdružení, konkrétně z hnutí Volba pro Poděbrady a Koalice pro občany Poděbrad. Měl ten detektiv zkoumat, kdo z nich tady opravdu trvale bydlí, jestli je tedy naplněna litera zákona, protože je povinností, když chcete kandidovat, mít trvalé bydliště v den voleb tam, kde chcete kandidovat. Mě by zajímalo, vnímáte to jako snahu o dodržování zákona nebo nepřípustný způsob předvolebního soupeření? Petře Hercíku. Ano, děkuji za slovo. Je faktem, že naši tři kandidáti byli touto aférou jaksi postiženi. Já to vnímám jako za prvé neférový politický boj, to je první věc. Druhá věc je ten problém ani ne tak v tom, že samozřejmě máme právo na to tázat se, zda je férové, že nějaký kandidát má trvalé bydliště v Poděbradech, ale ve skutečnosti dojíždí třeba do svého bydliště, které je v katastru, prosím. Na druhou stranu je pravdou, že tito naši kandidáti jsou úzce spjati z Poděbrady, pracují 10 let a jsem rád, že i k tomu soud přihlédl a
Myslím si, že úplně to nejhorší na tom je způsob, jakým způsobem byly obstarávány důkazy pro ten soud. To byla ta nejhorší situace, kdy vlastně nejen to, že naši kandidáti byli sledováni, ale ještě navíc soukromým detektivem, který byl soukromým detektivem, jak bylo řečeno, pouze shodou okolností, a navíc sousedi těch našich kandidátů byli požádáni o svědčení při tom jednání, aniž by o tom sami věděli. Tady musíme připomenout, že právě strana Naše Poděbrady podala k soudu návrh na vyškrtnutí kandidátů a případné zrušení celých kandidátech těch dotčených uskupení, ale soud tomuhle nevyhověl. Podle názoru soudu mají a jejich právo být zvolen, mají tady faktický vztah k obci a jejich právo být zvolen tak není zpochybňováno. Takhle to říkala mluvčí krajského soudu Hana Černá. Jak se na to dívá Ladislav Langer? Nás se ta aféra dotkla rovněž, u nás byli také tři kandidáti. Já myslím, že to pan kolega Hrcik vystihl velmi dobře, ale já bych použil jedno přirovnání, které možná to celou tu aféru ještě více zvýrazní. Letos je to 50 let, co byla aféra Watergate. Každé přirovnání kulhá, ale o co se tam jednalo? Tam republikáni špiclovali demokraty. Skončilo to pak odstoupením prezidenta Nixona. Tady se samozřejmě nejednalo o prezidentské volby, jedná se o stejnou věc. Tady jeden politický subjekt špicloval druhý. Je to normální? No tak pokud to tak je, tak samozřejmě to normální není. Já nevím, jestli se na to též ptáte Ivana Uhlíře a Lucie Kurkové, pokud k tomu chcete učit nějakou poznámku, ale na vás bych měl v téhle souvislosti jiný dotaz. Ivan Uhlíř. Já jsem se na tuto otázku připravoval a co bych tomu chtěl říct, je asi následující, že já jsem se vrátil v této době o 30 let zpátky. Mě to připomíná nějaké uliční výbory, kde se různě donášelo, kde se různě špicovalo. V roce 92 nebyly už uliční výbory. Tak dobře, tak jsem se, dobře, tak přidejme nějaký, jsem tam ještě rok k tomu. Ale každopádně tenhle ten dech historie na mě dýchnul úplně neskutečným způsobem, negativně samozřejmě. A jsem rád, že to se vyřešilo, jak se to vyřešilo, že soud dal zapravdu, že toto se jako nesluší a že to není správné. A kdyby tímto směrem se měla vydat celá republika, tak si myslím, že polovina kandidátek by přišla o své kandidáty. Takže zaplať pámu, že soudy jsou opravdu tady nestranné. Lucie Kurková. Já se k tomu vyjádřím jenom krátce. Našeho hnutí se tato aféra nedotkla, ale dotkla se nás v tom smyslu, že ji považujeme za extrémně nefér hru. A víceméně se aféra dotkla lidí, kteří sice mají trvalé bydliště v Poděbradech, dojíždějí spát, bydlet někde jinde, nicméně pro Poděbrady žijou, většinou tu mají své firmy, mají tu kluby, starají se o děti, prostě žijí veřejným životem a rozhodně mají právo pro ty Poděbrady něco dělat a mají právo zde kandidovat, to je náš názor. Paní Kurková, já mám ještě doplňující otázku, zejména tedy na vaše dva subjekty, kterých se tahle činnost najatého detektiva netýkala. Čím si vysvětlujete, že v Poděbradech je situace, kterou bývalý starosta Ladislav Langer přirovnává k aféře Watergate, a já s ním souhlasím zejména v té části, že každé přirovnání kulhá? Mně je velice líto, že Poděbrady jsou tímto způsobem rozděleny, nicméně tato situace není otázka posledních dvou měsíců před volbama, trvá vlastně už celé volební období, které právě se chýlí ke konci. A já se domnívám, že tady nějaká snaha o práci pro veřejnost a o službu městu prostě zmizela v osobních zájmech a v nějakých osobních třenicích a slovních soubojích. A to je právě to, co se mi vůbec nelíbí a co by tady nemělo být. A nepatří to do žádné komunální politiky, protože komunální politika není politikaření, ale služba pro lidi. Dobře, co tomu říká bývalý místostarosta Ivan Uhlíř? Jak to, že Poděbrady jsou i z úst vašeho bývalého starosty přirovnávány k Watergate? Já si myslím, že to je takový trochu průměr celostátní politiky do té komunální. Když vidíme, jak se chovají naši politici na té vrcholné úrovni, jak je tam to rozdělení, jaká tam vede ta červená linie, tak si myslím, že se to propsalo i sem do Poděbrad. A tyto praktiky prostě absolutně odsuzují. A skoro si myslím, že vím, proč někteří z těch volebních stran tady nejsou, protože by tady těžko obhajovali před veřejností tyto své postupy. A myslím si, že
volby ukáží, kdo měl pravdu, a tam si myslím, že může každý projevit svůj názor tak, jako ho projevím já. Abychom měli tedy ty, řekněme, dva exponované příklady v uvozovkách politické kultury v Poděbradech za sebou, tak ještě se zmíním o té jedné kauze. Před časem se na sociální síti Twitter objevila část záznamu z černového jednání poděbradských zastupitelů. Dnešní starosta Jaroslav Červinka citoval svá vlastní slova, která pronesl před 22 lety. Před politicistou, pro nezasvěcence je to trochu složitější, ale pokusím se to říct stručně, ale přesně. Policista vyšetřoval dopravní nehodu způsobenou psy romského majitele. Jaroslav Červinka k tomu řekl něco nelichotivého, pak se za to omluvil, leč předseda hnutí STAN Vít Rakušan oznámil, že pokud Jaroslav Červinka kvůli nevhodným slovům o střílení Romů sám z kandidátky STAN pro zářijové volby neodstoupí, tak jej odvolá. Načež došlo k tomu, že celá ta původní poděbradská kandidátka se postavila za stávajícího starostu a zorganizovala petiční akci. V rámci ní potřebovali jako nezávislé sdružení získat podle zákona podpisy 7% voličů daného města, což v Poděbradech bylo tuším 1003, což se podařilo, takže je tady kandidátka nikoliv za hnutí STAN, ale jiná. Jak tohle zamávalo politickou situací ve městě? Ladislav Langer. Já si myslím, že to v tuto chvíli situace je nepřehledná, protože já bych ještě se chtěl vrátit k té záležitosti. Já si osobně nemyslím ani na okamžik, že pan Červinka je rasista. Já si myslím, že pan Červinka má tu smůlu, není tady, takže bych o něm neměl hovořit a byl pozván, má tu smůlu, že občas rychleji mluví, než myslí. A to se projevuje nejenom při tomto výroku a potom samozřejmě jsou z toho nepříjemné následky. Dobře, děkuju. Petr Hercík, jak tahle aféra poznamenala politický život ve městě? Určitě bych vyšel ze slov pana doktora Langera, situace je velice nepřehledná. A já bych k tomu ještě dodala jednu věc. Celý ten výrok byl určitě nešťastný, bylo to myšleno jako vtip, prosím, ale co považuji za neférové je to, že i následně po tom zasedání, po tom veřejném zasedání, došlo ke stažení záznamů inkriminované situace z webu města. Takže nejde jenom o ten výrok, ale i způsobem, jakým s ním potom následně zastupitelstvo naložilo. Takže to je jenom můj dodatek k tomu. Ivan Uhlíř. Tak já bych tuto kauzu rozdělil na dvě věci. Jedna je příčina, jedna je důsledek. Ten důsledek, o tom tady mluvíme všichni, že tedy starosta dostal od své strany vyloučení, od svého subjektu STANu. A tak, jak řekl doktor Langer, tam bych to taky podepsal, že to je jistý způsob, jistý druh hlouposti. Takhle se opakovat po druhé a po druhé být nachytán za to samé. Ale já se ho zastanu. Paradoxně možná se budete dívat, proč, ale to je ta příčina, co vedlo k tomu, že on tento výrok použil. Jak je možné, že se na zastupitelstvo, které jsem sledoval taky online, tak vím přesně, jak to probíhalo, dostane kauza, která má být řešena rok dozadu a má být dávno vyřešena. Jak je možné, že si lidi musí začít stěžovat až na zastupitelstvu, starosta to tam se dozví z první ruky, on o tom nevěděl, aspoň tak to tam deklaroval, a městská realitní, která to měla na starosti a která to měla vyřešit, tak v podstatě rok nic nedělala, respektive nevím, co dělala, že se to ke starostovi nedostalo se to ani do rady. A osobně si myslím, že takovouto kauzu bychom byli schopni vyřešit, neříkám do měsíce, ale prostě nemůžou lidi, kteří za nic nemůžou a nastěhuje se jim tam nepřizpůsobivý nájemník, tak trpět a tuto věc prostě nebýt schopen vyřešit. To se těm lidem nedivím, že byli naštvaní a že to skončilo pro starostu Červinku tímto způsobem, tak je bohužel důsledek neschopnosti některých lidí na městské realitní. A podle Lucie Kůrkové tahle kauza zamávala nebo zkomplikovala politickou situaci v Poděbradech jak? Podle mě zkomplikovala, neskomplikovala. Já bych se vrátila k tomu výroku, ať už byl pan starosta Červinka naštvaný nebo nebyl naštvaný, prostě tyto slova do úst veřejného činitele nepatří. Vůbec nepatří na veřejné zasedání, které je vlastně vysíláno, natáčeno na záznam. To je naprosto nepřípustné a jako z mého pohledu úplně mimo hranice veškerého slušného chování. Jiná věc je potom vlastně řešení problémů s nepřizpůsobivými občany.
tam samozřejmě je potřeba pracovat rychle a řešit situaci, aby se nedostalo do těchto extrémů, ale to je prostě už jiná kauza. A ještě, když máte slovo, Lucie Kůrková, jak tedy ve světle třeba těch dvou událostí, o kterých jsme se tady v několika minutách zmínili v přímém přenosu Radiožurnálu a Českého rozhlasu plus ze středočeských Poděbrad, to vypadá teď s koaličním potenciálem těch dotčených politických subjektů, z vašeho pohledu? Netuším, v jakém rozpoložení teďka se nachází radnice. Já si myslím, že to, co se děje, ty aféry a kauzy kolem předvolební kampaně, odrážejí jistý nesoulad, jistou situaci a prostě náhled těch vedoucích představitelů města a jejich prostě řešení problémů. Pardon, já to řeknu jinak. Šli byste s nimi do koalice? Ne. Děkuju. Stejná otázka pro Petra Hercíka. Pojďme rovnou k té přímé otázce, ať nemáte moc prostor kolem toho proužit. Ne. Ivan Uhlíř? No, já jsem trošku na rozpacích, protože jsem deklaroval nějaký svůj názor, možná jsem to trochu zlehčoval, ale my samozřejmě chceme jít zvítězí. Já nechci být v opozici a nemohl... Ať je to kdokoliv? No, doufám, že bude ten vítěz takový, abych s ním do té koalice mohl jít. Takže já držím palce těm, aby vyhráli ti, co tedy si myslím, že by vyhrát mohli, abychom my mohli s těmi vítězi opravdu jít do koalice. Znamená to, že vy nechcete vyhrát? Ale tak já jsem celkem realista, v životě už jsem pětkrát kandidoval, vždycky jsem sice uspěl, ale nikdy to nebylo na vítězství, tak si nemyslím, že letý člověk krášlí a zlepšuje nějaké své image, tak si myslím, že tu dvojku, kterou máme jako volební číslo, když budeme druzí, budeme spokojení. Ladislav Langer prezentuje hnutí, které vyhrálo minulé volby. Přesto se vám nepodařilo sestavit koalici, nebo jste ji nesestavovali. Jak šel byste s těmi stranami do koalice, kdybyste vyhráli? My jsme v rámci naší volební kampaně vyhlásili pakt slušnosti. Tím myslím, že je odpovězeno. Není. No, protože když se chová někdo neslušně, tak s tím můžeme jenom velmi těžko spolupracovat. To je první věc. A druhá věc je, pak se stává záležitost, že se tady odehrávají v Poděbradech věci, které bohužel se dostanou ne za hranice Poděbrad, ale se dostanou do celé republiky a celá koalice k tomu mlčí. A já mám takový nepříjemný pocit, že se některé strany tady v Poděbradech chtějí znovu promlčet na radnici. A to je špatně. Posloucháte předvolební debatu, vysíláme ze středočeských Poděbrad. Zvali jsme všechny kandidující subjekty, připomínám, ale zúčastnili se Lucie Kůrková z hnutí Žijeme pro Poděbrady, Ladislav Langer z hnutí Volba pro Poděbrady, Ivan Uhlíř z hnutí Krásné Poděbrady a Petr Hercík pro občany Poděbrad. Volby 2022. Debata lídrů v Poděbradech. Víte, co vám řeknu? Když člověk přijede tu a tam do Poděbrad, tak první jako návštěvníka Poděbrady ho rozruší, že tady není skoro kde zaparkovat. Co byste s tím chtěli v případě volebního úspěchu dělat? Petr Hercík. Tak v první řadě bych rád upozornil na to, že už tady existuje strategický plán udržitelné mobility, na kterém se v podstatě poslední 4 roky nepracovalo. Jeho součástí je takzvaná také doprava v klidu, to je parkování, a jediné, co se vlastně v Poděbradech dělo, je rozšiřování modrých zón pro občany města, které jsou na hranicích lázeňského centra prakticky. A myslím si, že to není jediné a co správné řešení. Takže těch možností je několik. My navrhujeme například systém inteligentního parkování, to znamená elektronické řízení míst na parkování. Dále navrhujeme systém záchytných parkovišť, to je další věc, a novou inteligentní dopravu, hromadnou dopravu, která by kivadlově dopravovala návštěvníky města, ale především také třeba i školáky ráno do škol přímo na místo, tak aby nedocházelo k pravidelným dopravním zátmám v centru města. Dále tady i diskutujeme o tom, a to už ale s tím parkováním nesouvisí, ale souvisí to spíš s tím dopravním zatížením všeobecně, o tom, zda by se neměla znovu otevřít otázka severního obchvatu města a v podstatě odklonit dopravu z města.
Jinými slovy, když se vrátím k té otázce, kde se dá v Poděbradech zaparkovat a kde by se mohlo dát, tak vy sázíte spíš na informační a komunikační technologie, rozhodně, které by pomohly tenhle problém rozhodně alespoň trochu zmínit. Ladislav Langer má za sebou starostování. Proč je pořád s parkováním v Poděbradech problém? Nemůžeme přeci všechno svádět jenom na koalici, která tady vládla ty předchozí 4 roky. No samozřejmě, že ne. Já bych to svedl i na Jiřího z Poděbrady, že tak nešťastně ty Poděbrady tak rozvinul mezi Labem a Nádražím. Ale tak jemu tenkrát to parkování ani moc nešlo. Tak že jo? Ten kuň se zaparkoval v Maštali, no. Že jo? Ale vážně. Já si myslím, že problém je v tom, že je samozřejmě špatně, když přijdou turisti do Poděbrad a chceme být turisticky atraktivní město a nemají kde zaparkovat. Ale tady mají občané Poděbrad problém s parkováním. Polovina Poděbraďáků žije v části Poděbrad, která se jmenuje Žižkov, a tam to parkování, to je opravdu ostrach. My jsme měli v plánu vybudovat 2 parkovací domy, které by nebyly kvůli biznisu, ale kvůli tomu, aby lidé spokojeně měli kde parkovat. Z toho v těchto 4 letech samozřejmě sešlo. A když jsme odcházeli z radnice, tak jsme odkoupili od Českých drah velký prostor v centru města, kde mělo být záchytné parkoviště. Za 4 roky se s tím prostorem, konkrétně se jedná o prostor pod nadjezdem železničním, nic nestalo. Takže to jsou místa, kam bychom se chtěli velmi rychle vrhnout a pomoct tomu, nejenom aby měli parkovat kde turisté, ale především Poděbraďáci. To je samozřejmě srozumitelné. Já se omlouvám za ten osobní příklad s turistou, ale rozumím tomu, že Poděbraďané to mají mnohem komplikovanější, než my, co sem čas od času přijedeme. Stejně nakonec si někde to místo, jako třeba dneska tamhle v Lázeňské ulici za tím plotem, najdeme. Lucie Kurková, vaše řešení tohoto problému. My se samozřejmě zabýváme parkováním i dopravou ve městě, je to jedna z našich prvních priorit. Z našeho pohledu jsou důležitá samozřejmě záchytná parkoviště, jak řekl pan Langer, bylo počítáno už v minulosti s parkovištěm pod nadjezdem, takže tam samozřejmě by panovala naprostá shoda, ale myslím si, že je potřeba i najít parkovací místa přímo v centru, protože pokud lidé potřebují zajet si něco vyřídit na náměstí a tak dále, nepůjdou samozřejmě od nádraží, nebo můžou jít, bylo by to určitě zdravé, ale znám málo lidí, kteří tomu jsou ochotní. Takže my navrhujeme a chtěli bychom vybudovat minimálně 1 parkovací dům, ale nazývala bych to úplně parkovací dům, spíš podzemní parkoviště, které by vlastně skovalo auta do podzemí. Jedna taková lokalita by se nabízela u takzvaného růžového slona, což je Albert, tady obchodní dům v centru města. Jedna lokalita by byla možná pod parkovištěm u Savoje, u vlastně Lodi krále Jiřího u zámku, kde je vlastně zasypaný vyhořelý mlýn a kam by se určitě vešly minimálně 2 patra parkoviště, takže to jsou naše priority. Ivan Uhlíř, který má za sebou 2 volební období ve funkci místostarosty. Který měl na starosti investice a to parkování patřilo do toho. Opakoval bych slova kolegy Langera, kdy jsme na radnici samozřejmě hledali prostory a kde parkovat. A je to v zásadě o místě a o penězích. Pakliže tyhle 2 kategorie nenaplníme a nenajdeme na to dostatečnou kapacitu, tak se bavíme v podstatě o ničem. Místo jsme našli pod nadjezdem, to už tady padlo. Samozřejmě peníze na vybudování pozemního parkoviště nemusí být takové dramatické, ovšem už parkovací dům je daleko něco jiného, tam už se jedná, zvláží se podzem a už si vůbec neumím představit hrabat v zemi pod zámkem, kde je možná ještě nějaká podkova z toho koně zaparkovaného kdesi od krále Jiřího. Takže to je opravdu pak běh na dlouhou vzdálenost. Takže osobně si myslím, že to parkoviště pod tím nadjezdem by opravdu mohlo být dostatečné aspoň v první fázi a pak následně hledat další možnosti, ale se znalostí věcí, které jsme se s tím zabývali, tak to bude velmi těžké a složité. To, co říkal kolega, že jsme bohužel umístěni mezi Labem a Drahou a místa je tady prostě opravdu málo. Padla tady, tuším, že z úst Ladislava Langera slova o tom, že Poděbrady jsou svým způsobem taky závislé na turistickém ruchu a že chcete být turisticky přívětivým městem. Když si to vezmeme, tak Poděbrady můžeme projít pěšky, můžeme je projet na kole, cyklostezka je proslulá. Řekl bych, že se tady dá plout i lodí, ale v Poděbradech stejně jako v dalších místech na Vltavě nebo na Labi chybí dostatečná infrastruktura pro vodní turistiku, veřejných kotviště po skrovnu.
Přitom držitelů průkazu vůdce malého plavidla je čím dál tím víc. Já vím, že to asi nespadá úplně do kompetence města, protože je tady nějaké povodí Labe, je tady nějaká správa vodních cest, ale je tady taky město. Nechcete se do propagace vodní turistiky nějak víc zapojit, Ivan Uhlíř? No, my už jsme se zapojili. Před těmi 4-8 lety jsme na tom začali pracovat s povodím Labe a měl tady být vytvořena nějaká malé přístaviště pod, vlastně pod úřadem vedle mostu a pak měl být větší marína nad elektrárnou vodní naší poděbradskou. A oba tyto projekty zapadly, protože jak se mění lidé na pozicích na povodí Labe, na té části Pardubické i Hradecké, kam jsme jezdili s kolegou starostou, tak prostě vždycky ten projekt se odsunul a zapadl. Tak dokonce my máme v programu, to jsme si dali jako úkol, tady zprocesovat nějaký tento přístav, přístaviště a touto cestou se vydat, protože tím, jak člověk cestuje, tak vidí, že tento způsob rekreace vodní dopravy je velmi populární a rozvíjí se. A pak, když zaspíme, zejména v zahraničí. Tak tady přesně v zahraničí, takže tady ztratíme kontakt s tou současnou záležitostí, s tím současným časem, s tím současným vývojem. Děkuju. Petr Hercík, byl by to možný bod politického programu vašeho hnutí? Rozhodně možný bod by to byl. Souhlasím s panem kolegou, že vybudování přístaviště v Poděbradech by určitě zatraktivnilo naše město a je to určitě cesta. Vodní cesta dokonce. Vodní cesta dokonce. Ano. Lucie Kurková. Já bych k tomu jenom chtěla doplnit, že to molo pod nádražím není úplně zapadlý projekt. Já jsem se o prázdninách informovala na generálním ředitelství vodních cest. To s výstavbou stále počítá. Původně měli začít už v květnu. Já jsem dostala informaci, že začnou v srpnu. Je září, zatím se nic neděje, takže určitě se budeme informovat i nadále. My toto přístaviště máme ve svém programu. To přístaviště nebude budováno z peněz města, bude budováno za státní peníze, ale samozřejmě k němu potřeba dodělat infrastrukturu, zázemí, aby prostě mohlo sloužit jednak občanům města i vlastně turistům, kteří přijedou, a to by potom byla práce pro město, ale zatím to nevypadá, že by úplně ředitelství vodních cest spěchalo s tímto projektem. Co k tomu dodá Ladislav Langer? Ono už se toho moc dodat nedá. Faktem je, že vodní turistika je trend budoucnosti a určitě Poděbrady, jakožto významné město na Labi, by se toho měli také zúčastnit. Pamatuji si, že když jsme ještě byli na radnici před 4 roky, tak už tehdy nám bylo řečeno, do roka a do dne tady to přístaviště bude, protože samozřejmě to musí dělat státní orgán, státní organizace. Bohužel stále se to odkládá. My jsme jako město připraveni za nás, i současná radnice byla připravená, takže věřím, že i my, pokud se na tu radnici v příštích letech dostaneme, určitě půjdeme tomu naproti. Posloucháte Radiožurnál a Český rozhlas Plus, vysíláme předvolební besedu z města Poděbrady. Našimi hosty jsou Lucie Kurková z Hnutí Žijeme pro Poděbrady, Ladislav Langer z Hnutí Volba pro Poděbrady, Ivan Uhlíř z Hnutí Krásné Poděbrady a Petr Hercík z Hnutí pro občany Poděbrad. Volby 2022. Debata lídrů v Poděbradech. Krize, která nás teď postihla, zřejmě jednou skončí. Bohužel nevíme kdy a nevíme, jak skončí. Možná bude doba přát spíš takovým tvořivým, nápaditým, inovativním politikům na té komunální úrovni, než těm, kteří řeknou, takhle se to za nás dělalo, takhle se to dělalo vždycky. Hledají se třeba alternativní zdroje energie. Máte nějaký plán, námět, jak třeba touhle cestou jít a Poděbraďanům pomoct? Petr Hercík. Tak v první řadě navrhujeme vytvořit energetickou koncepci. Provést revizi smluv na dodávky energie a na základě toho provést strategický, nebo vytvořit strategický plán toho, jak dále postupovat. Naším záměrem je především v první řadě šetřit peníze města, to znamená přistoupit k úsporným opatřením, jak například v zapadlém projektu chytrého osvětlení města, nebo je to i dokončení projektu s centrální kotelnou, tak, aby lidé platili spravedlivě podle množství odebraného množství energie a byli tak motivováni k šetření energií. Jinými slovy, šetřit peníze z města tak, aby je mohl následně využít na pomoc potřebným. Naším cílem je vlastně vytvořit fond pomoci občanům, kteří se dostali do finanční nouze a mohli by z něj podle jasně stanovených pravidel spravedlivě čerpat. Kde na ten fond brát peníze? Úspory.
úspory v městských objektech, při provozu městských objektů. Samozřejmě musíme uvažovat o alternativních energiích, musíme uvažovat o energetické soběstačnosti města. Na stole je určitě způsob vytápění pomocí fotovoltaiky, pomocí alternativních zdrojů, tak, aby došlo k úsporám. Komunitní energetika. Komunitní energetika, určitě. Ať už lze to financovat za pomocí Státního fondu životního prostředí, můžeme se zúčastnit i pilotních programů, které organizuje ČES, takže těch možností je určitě spousta. Ladislav Langer na radnici už byl ve funkci starosty. Pokud byste uspěli v těchto volbách, tak vás nebude čekat úplně jednoduché volební období právě v optice energetické krize, vysoké inflace. Jak byste chtěl nebo mohl pomoct Poděbraďanům tak, aby tu zimu přežili alespoň trochu komfortně? Těch věcí je a těch možností je víc. My jsme v roce 2013 rekonstruovali školu Václava Havla a v rámci té rekonstrukce jsme na střechu umístili solární panely. Není jich tam moc, ale zjišťoval jsem si to, ty panely dneska zaplní 1/12 nákladů na energii té základní školy. Takže je to ukázka cesty, kudy se dá jít. Teďka řeknu něco do vlastních řad i do řad předcházejících. Když jsme byli v časech hojnosti, tak jsme nemysleli na to, že by se měl vedle strategického plánu rozvoje města zpracovat i strategický plán energetického rozvoje města. To se nespracovávalo. A kdyby nespracovali to naši předchůdci, nespracovali jsme to my, když jsme byli na radnici, nespracovala to ani současná radnice. Je to velká chyba, protože kdyby ten strategický plán existoval, tak v tomto roce byla dokončena zhruba za 30 milionů rekonstrukce blokové kotelny, která zásobuje řadu domů v Poděbradech. Ta kotelna je plynová. To znamená, že díky této rekonstrukci, respektive ne díky, ale kvůli této rekonstrukci, jsme odkázáni zhruba dalších 15 let na toto médium, na plyn. Kdyby byla koncepce, možná by se zvážilo, jestli toto nejlepší. Další věc. Historické centrum striktně zakazuje solární panely. Já si myslím, že to musí město velmi rychle tuto věc přehodnotit, protože je tady řada subjektů, ať už fyzických osob či právnických osob, které by si chtěli dát na střechu solární panel, aby si snížili energetickou náročnost. Ale pokud to zakazuje územní plán, tak je s tím veliký problém. A samozřejmě ta firma nebo i ten jednotlivec musí mít jistotu, když začne jednat s firmou, že to dostane. No a pak před mnoha lety se dávaly dotace z jakýchsi dotačních titulů města na zateplení a tak podobně, tak si myslím, že stejným způsobem se dá vytvořit i dotační titul na fotovoltaiku, protože to je cesta, jakým způsobem pomoct lidem. A pak ještě je tady další věc. Řada poděbraďáků odebírá z té plynové kotelny plyn a pokud skutečně dojde k nějakému zásadnímu zdražení, tak v tom město musí být aktivní a musí najít cestu, aby těm lidem pomohlo s náklady. Jaký nápad má hnutí, které reprezentuje Lucie Kůrková v téhle oblasti? Myslím, že většina už byla řečena. Nabízí se určitě fotovoltaika, která existuje i spousta dotačních titulů státních právě na pořízení této záležitosti. My máme ve svém programu i vlastně takový nápad využití odpadního tepla s firem, které jsou tady v Poděbradech, což jsou třeba sklárny, kde to odpadní teplo opravdu je dost významná položka a různými kogeneračními jednotkami by se daly vytápět sídliště nebo školy, veřejné budovy a podobně. To je otázka, ale jestli ty sklárny nebudou mít svých starostí dost. Mají svých starostí dost, ale to odpadní teplo budou produkovat v každém případě, pokud teda poběží pece samozřejmě. Takže tohle to je určitě běh na dlouhou trať, ale ona zase nemůže být tak dlouhá a kdokoliv nastoupí na radnici v tomto volebním období, tak bude tuhle problematiku řešit. Obávám se, že v současné době je jediná možnost mít prostě rezervy v rozpočtu města, vytvořit je tam i na úkor některých jiných oblastí, protože prostě školy, zdravotnické zařízení musíme vytápět tak jako tak, ať už ten plyn bude drahý, já nevím, v desítkách tisíc navíc a podobně. Ale první krok, který bude potřeba udělat, bude okamžitě potřeba hledat dotační tituly a možnosti, jak řešit už případy na příští zimu, protože nikdo nemůže vědět, jak dlouho bude krize trvat a obávám se, že během roku to neskončí.
zdroje příjmů města jsou de facto dané, takže bez dotačních titulů těžko dělat podobné projekty, o kterých mluvíte. Ivan Uhlíř, který měl na starosti investice, se na to dívá jako praktik jak? Já se na to dívám očima doktora Langra, se kterým jsme to vlastně společně řešili. Opakovat po něm cokoliv, respektive vystupovat po bývalém starostovi, je jako zpívat po Karlu Gottovi, takže bych toho moc nového už tady nezdělil. Nicméně já to vidím jako... Tady v Poděbradech máte tedy netušené příměry. Že jo. Já to vidím z krátkodobého hlediska a z dlouhodobého hlediska. Z krátkodobého hlediska je jasné, že to řeší dneska 6000 obcí v celé České republice a v podstatě bez pomoci státní, bez pomoci vlády se nehnou z místa, protože teď se řeší aktuálně nějaké tarify zastropování cen a bez toho zastropování elektriky, elektrické energie i plynu se městské organizace v podstatě utopí. Protože nebude-li plyn, tak se potřebuje omezení. A to je ten krátkodobé hledisko, je to, že tady by se mělo šetřit. To už tady také padlo. Já třeba vidím úplně zbytečné svícení vánočních ozdob, vánoční výzdoby někdy od konce listopadu do konce ledna. Přijde mi, že už se tady lidi zbláznili, že mají Vánoce koncem prázdnin, takže minimálně tady konkrétní případ, kde se dá ušetřit. Ovšem samozřejmě na tom se nedá stavět nějaká energetická strategie a jak zlepšit současný stav. Druhá věc je samozřejmě využívání dotačních titulů, které nabíhají a my jsme v době, kdy jsme netušili, že bude tato krize, tak jsme šli po dotačních titulech na zateplení, jak už tady bylo řečeno, zateplovala se škola Václava Havla, zateplovaly se bytové jednotky, bytové domy v městském majetku, zateploval se Pentagon, Poděbradci vědí, o co se jedná, je to správní budova městského úřadu. Takže jsme vlastně tomu šli naproti, kdybychom to neudělali, tak dneska asi by ty ztráty byly daleko větší. Takže v tomto případě opět je potřeba ty dotace sledovat a jít za nimi. A nakolik je tedy pro vás, pro všechny čtyři, inspirativní to, o čem jsme mluvili s Petrem Hercíkem, ta komunitní energetika? To jsou obce, kde si poradili, vyrábějí teplo nebo elektrickou energii ve směse z obnovitelných zdrojů, z bioplynu, biomasy. Například nedaleko v Kněžicích na Nymbursku jsme pár kilometrů od toho místa, tak ta obec dodává ze společného zdroje celkem levné teplo svým obyvatelům, tuším, že už je to 15 nebo 16 let, jsou dáváni za příklad. Táhnou tyto příklady, Lucie Kurková? Tak určitě tyto příklady táhnou. Samozřejmě obec Kněžice je vyhlášená, je známá. Tam obdivuju pana starostu, který už před 15-16 lety i proti vlastně protestům místních obyvatel, kteří nechtěli tu spalovnu bioodpadu, protože smrdí, protože prostě se zvýší doprava dovozem. On říká starosta, že to není, nevoní po fialkách. Tak, ano, velmi kulantně řečeno. Takže to dokázal prostě prosadit, měl tu vizi a věděl, kam chce tu obec směřovat. A myslím si, že to je ta inspirace. Prostě nebát se prosazovat věci, které jsou během na dlouhou trať, které nepřinesou okamžitý účinek, ale prostě do budoucna jsou potřeba a vyplatí se určitě za ní jít. To má samozřejmě ten rozměr, že komunální politik, který hraje nějakou kartu a chce ji uhrát, tak musí přesvědčit občany. Musí jim ukázat, že to, co on chce pro město, nebo ta rada města, nebo to zastupitelstvo, co chce pro město, je to správné. Jaký je na to recept, Petře Hercíku? V dobrém slova smyslu zbláznit lidi, aby za tohle dýchali. Přinejmenším, aby jim to aspoň nevadilo. Těžká otázka. No, uvidíte, když budete starostou, tak se na to můžeme pomalu připravit teď v našem dialogu. Jo? Určitě, určitě. Takže byste šel na náměstí? No, určitě, ne. Já vzhledem k tomu, že mým povoláním je kantořina, takže já si myslím, že to je otázka vzdělávání, že to je otázka toho, abychom proto nadchli nejdřív ty nejmenší, později se to přenese i na rodiče. Vidíme to krásně ve školách, jakým způsobem dokážeme inspirovat nejenom děti, ale i celé rodiny k tomu, aby například přišli k volbám, tak si myslím, že toto je cesta i pro tento způsob jednání. Takže určitě. Takže Petr Hercík jako cenu, říká, začít u dětí. Začít u dětí, začít u studentů a samozřejmě ale i oslovit, vzdělávat i občany. I Ladislav Langer zná své Poděbradské. Jak se tady dají přesvědčit lidé, že některé myšlenky, které chtějí představitelé města razit, mají hlavu a patu, smysl a strhnete je? Já si myslím, že největší problém je, že nejenom republika, ale samozřejmě i město je rozdělené. A nikoho nepřesvědčíte ani se zlatými argumenty,
můžete přesvědčovat především svoji vlastní autenticitou. To znamená, že to, co říkáte, musíte také realizovat. Nemůžete, jak se říká, kázat vodu a pít víno. Ale to je zase taková hezká floskule, která nic neřeší. Já se přiznám, že kdybych ten recept měl, tak bych ho určitě poslal dál a možná bychom se s tou republikou dostali i dál všichni. To, že tady každý má názor, každý má svoje vidění světa, nenechá se přesvědčit, každý má tu vysokou školu života, která mu přináší spoustu zkušeností, které jsou v praxi nepoužitelné, tak to jsou ty věci, které nás hrozně rozdělují. A přesvědčovat lidi můžete přesvědčovat jenom tím konkrétním úspěchem. A ten úspěch se vybudová velmi těžko a navíc ještě, když je volební období pouze čtyřleté, tak zkuste něco rozjet a pak teda za 4 roky to bude sklízet někdo další. Takže ta demokracie není úplně jednoduchá, ale no, je dobrá. Samozřejmě, že není. Takže já si myslím, že největší problém je skutečně v tom přijímání názorů druhých a respektování těch názorů druhých. A to se zatím jsme se ještě za těch 32 let nenaučili. Tak důležité asi i pro města typu Poděbrad je, aby občané měli k radnici alespoň elementární důvěru, aby tam chodili jako do přívětivé instituce a nikoliv jako na úřad v tom negativním slova smyslu. Jaký je na tohle recept, Lucie Kurková? Jakou byste chtěla radnici v Poděbradech? Tak já bych určitě chtěla radnici, která bude lidská, bude otevřená komunikaci s veřejností. Pro mě jsou strašně důležité mezilidské vztahy pro každou práci, protože v kolektivu, který si rozumí a který si vyjde vstříc, se pracuje daleko lépe, než pokud vám někdo hází klacky pod nohy a funguje celý kolektiv na základě nějakých represí. Takže věřím tomu, že atmosféra, která panuje uvnitř úřadu, určitě je vidět i ven a občané tu radnici potom tak vnímají. Tak to je asi základ pro každou práci a důležitá je prostě komunikace navenek a komunikace s lidmi, vysvětlovat a prostě někdo ty informace přijme a někdo se k ním otočí zády, ale to už prostě, je to ta demokracie, jak jste říkal, není to úplně ideální, ale nic lepšího jsme za poslední 3000 let pomalu nevymysleli. Podobná otázka pro Ivana Uhlíře. Jak zapojit víc občany, alespoň do diskusí o klíčových plánech města? Tak my jsme udělali dobrou zkušenost s tím, že jsme dělali takzvané vycházky městem, kde jsme vytýčili trasu po každé nějakou jinou. A místní občané, když nás viděli, tak vycházeli, nebo nevycházeli, ale většinou se někdo připojil a začal se s námi bavit o věcech, které ho tam pálí. Pardon, já jsem si představil, jak jste se starostou vyšli ven a občané zavírali okna a dveře a zatahovali závěsy, pardon. I to se možná někomu přihodilo, ale my jsme si to nevšímali, my jsme se bavili s těmi, co přišli. A tak jsme získali spoustu informací o tom, co je trápí, co by potřebovali a já osobně si myslím, že ta komunikace máme i jako bod v programu, vede k tomu, že získáme právě ty potřebné informace k dalším rozhodnutím. Rozhodovat něco bez lidí je prostě střelba do vlastní nohy, protože pak to rozhodnutí uděláte a lidem se nelíbí a v finále jsou nespokojení. Takže tímto způsobem bychom rádi pokračovali, pakliže bude k tomu nějaká možnost. A třeba v umístění kulturního domu, který tady v Poděbradech chybí, tak máme v bodu programu, že po projednání tedy s občany bychom se ptali, jestli vůbec a jestliže ano, tak pak kde. Takže tímto způsobem bychom chtěli řešit i další problematiku v Poděbradech. Když mluvíte o kulturním domě, to je podobné téma, které má ve svém programu Hnutí žijeme pro Poděbrady? To mají asi všichni, protože víme, tam že... Tam jsem četl, že výstava městského kulturního sálu místo zbytečného bazénu, se tam píše. No, ono to bude ještě ta otázka bude stát jinak, protože Žižkov se teďka rozvíjí obrovským tempem, vznikají tam nové tisíce bytů a tam není škola, protože teďka všichni... Školka tam je? Školku tu jsme tam postavili, za nás ještě, funglnovou. A množství lidí, které se tam nastěhují, tak budou samozřejmě potřebovat ty děti někam dát do školy a když vidím, jak se dneska přesouvají děti, spíš rodiče přesouvají své děti do škol tady v centru města, tak jsou ucpané ulice a je tady prostě úplná dopravní katastrofa a kalamita. Takže nová škola na Žižkově podle mě je priorita číslo 1, pak se ptejme, jestli bazén nebo kulturní dům, ale osobně si myslím, že škola je číslo 1.
To máte ve svém programu asi všichni, protože, jak jsem pochopil, situace na Žižkově je velké téma pro budoucí vedení města. Nicméně mě stejně zaujal tam to buď a nebo výstavba Městského kulturního centra místo zbytečného bazénu. To mi řekněte, milá kandidátko a kandidáti, kdo by v téhle době chtěl stavět bazén? Naše Poděbrady. Vaše Poděbrady. Já vím, jejich, z vašeho pohledu jejich Poděbrady. Dobře. Ladislav Langer na té radnici seděl, jak už jsem říkal, v pozici starosty. Co byste třeba udělal jinak oproti tomu, kdy jste vykonával svůj mandát, tak, aby ta radnice byla příjemným, otevřeným místem a pomohla tedy, pokud platí to, že i Poděbrady je město rozdělené na několik táborů, tak aby pomohla ty příkopy zasypávat? Jaká by ta radnice měla být? Tak především ta radnice musí komunikovat, nesmí lhát. To jsou dvě věci, které v poslední době z té radnice zaznívají a registrujeme to a nelíbí se nám to. Ta radnice se nesmí uzavírat do skleněné věže, musí být otevřená. Když někdo napíše starostovi dopis, mail, tak musí na ně odpovídat. Když přijde ke schůzce, tak ta schůzka se musí uskutečnit, nesmí starostu schánět někde paní sekretářka po celých Poděbradech nebo někde jinde. To je všechno o těch vztazích k lidem. Já jsem samozřejmě nedobrovolně skončil na tyto 4 roky v opozici, ale musím říct, že mě to pomohlo otevřít trošku oči a že se na spoustu věcí dívám dneska trošku jinak. Takže proto ta opozice, ta 4letá práce v opozici měla smysl, protože kdybych na té radnici pokračoval nepřetržitě další 4 roky, tak možná bych si řadu věcí neuvědomil. Jedna z věcí je, která mě docela trápí a stojí to Poděbrady spoustu peněz, je nešťastná sebepropagace současné radnice, která stojí spoustu a spoustu peněz. Ať už je to Poděbradský zpravodaj, ve kterém si na 16 stránkách přečtete 10 fotografií vedení města, a to se opakuje každý měsíc, jako bychom nevěděli, kdo tam je. Vydávají se televizní magazíny, které stojí spoustu peněz. Propaguje se především samotná radnice, místo aby se propagovalo město. Rozumím, tohle byste, kdybyste se znovu dostal na radnici, nedělal. A zase, zase chci jenom říct, kdybych na té radnici se řeknu, že to vlastně je hezký. No, a když se na to dívá z pohledu té opozice, tak ono tak hezký není. 3 minuty do konce společné besedy Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Zase jedna otázka pro vás všechny 4. Co byste udělali v případě volebního úspěchu za prvé? A prosím spíš heslovitě než nějakými dlouhými souvětími. Petr Hercik. Analýzu práce městského úřadu a městských organizací, které město spravuje. Děkuju. Ivan Uhlíř, krásné Poděbrady. Tak já myslím, že ty otázky už řešíme delší dobu, máme je v našich programech a jako prioritu vidím opravdu nejprve si udělat jasno nějaký audit na úřadě, abychom zjistili, jak fungují jednotlivé odbory, kde je potřeba posílit třeba administrativu, protože těch činností dneska se v Poděbradech, respektive na městských úřadech, kumuluje čím dál více a vůbec nevíme, co nám udělá teďka energetická situace, že budeme muset třeba řešit nějaké ještě dotace pro občany. Máte, Ivan Uhlíři, strašně dlouhá hesla. Jo? Omlouvám se. Ne, nevadí. Ladislav Langer. Já vidím spoustu úkolů, které potřeba udělat. Za prvé čistota a bezpečnost. To jsou věci, které Poděbrady trápí. A já bych byl hrozně rád, abychom se na to, bez ohledu na to, jestli tam budu 14 dní nebo měsíc, pokud na té radnice budu, abychom se na to společnými silami vrhli. Protože to jsou věci, které se dotýkají každého občana v Poděbradech. Dobře, děkuji za odpověď. A Lucie Kůrková, Žijeme pro Poděbrady. Tak já v souladu s tím, co už jsem říkala, jak jsou pro mě důležité mezilidské vztahy, tak určitě první bych se seznámila se zaměstnanci a začala zjišťovat, jaké mají problémy. To je jedna věc, ale hned se vrátím teda ještě k té druhé, která mně přijde stejně důležitá, zjistit, jak jsou na tom finance města, protože zvenčí do toho úplně přesně nevidím, jaký je rozpočet na příští rok a jestli v něm jsou dostatečné rezervy právě na řešení té krize, která nás čeká tuto zimu. Děkuju vám za odpovědi. Děkuju publiku za zájem, který projevilo o přímý přenos předvolební debaty z města Poděbrady. Debaty se zúčastnili Lucie Kůrková, Žijeme pro Poděbrady. Děkuju, nashledanou. Nashledanou.
Ladislav Langer, volba pro Poděbrady. Děkuji za pozvání, nashledanou. Ivan Uhlíř, krásné Poděbrady. Bylo mi ctí, děkuji. A Petr Hercik pro občany Poděbrad. Děkujeme za pozvání, nashledanou. My děkujeme za pozornost a před námi je další program Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, což jsou hlavní zprávy, které začnou za pár vteřin, až bude 18 hodin.